Organizace FERDA pomáhá dospělým lidem s mentálním postižením a duševním onemocněním, aby se mohli zařadit do společnosti. Od roku 2004 působí na Rychnovsku, Náchodsku a Trutnovsku. V současné době se věnuje přibližně 100 lidem s postižením. Organizace FERDA pomáhá dospělým lidem s mentálním postižením a s duševním onemocněním, aby se uplatnili v práci a zároveň se osamostatnili v oblasti bydlení. FERDA svým klientům nabízí práci v sociálních podnicích úklidová firma Lary Fary, kavárny Lary Fary a pekárna na plechu. Tady v kavárně Lary Fary se hlavně starám o to, aby všechno proběhlo v pořádku. Když ráno přijdu do práce, tak rozdělím práci, každému pracovníku dám nějaký úkol. No a rozběhnu celkově kavárnu, připravím kávu, dorty, no a pak už čekáme jenom na první hosty. A naši pracovníci jsou soběstační, každý ví, co má dělat, velice rádi obsluhují. Dělám tady nápoje, dělám kapučín a stropel kávu. Tak jen si to zamíchá, tak jen si to nakroním. Tak jen si ta káva je hotová. Že se mi tady líbí, že jsem spokojená, že tady spojím mezi lidi. No, nejsem sama doma, no. Jsem ve společnosti. Smyslem organizace FERDA je, aby se klienti osamostatnili jak v oblasti práce, tak v oblasti bydlení a žili běžným životem. Obyvatelé regionu se s nimi mohou potkat v běžných situacích, například na společenských akcích, kde nabízeli nejen své výrobky, ale pomáhali také s úklidem areálu. S nadačním fondem Škoda Auto spolupracujeme dlouhodobě. V poslední době podpořili například náš nový projekt Mami, tati, jsem dospělý, který je zaměřený na osamostatňování mladých lidí s postižením z rodin, z čehož máme obrovskou radost, protože se nám v tom projektu hodně daří a už se nám i podařilo některé klienty osamostatnit. A dále nadační fond Škoda Auto podpořil například náš FERDI festival. Letos proběhl již třetí ročník a festival má za cíl propojit svět lidí s postižením a bez.